Ale jako klasika, když jsem hrál trolla, tak taky nikdo nestavil armor aury a já jsem se nachvěděl úplně jednou. No a pak to hraju jednou já a najednou to každý má v 10. minutě. Jo, v 5. třeba. Jo. Nepochopíš. Například razítko je stín z 3D do 2D prostoru, ale na základě toho stínu si asi těžko představit, jak to razítko bude v 3D. Jako trouberané, no, takhle to vlastně vypadá, no. Beren napsal 10x 3D a 2D, tak nevím. The host is detected. Vyber nějakou mapu hosté. Už nějakou velkou vybere. Ok. Já chci být troll. Já taky. Už nikdo nechce být troll a pak vždycky úplně nikdo nemá audio a nic. Ne, je to tenhle noob. Já vlastně udělám možná tohle, actually. Já nevím, jaký noob to tady hraje. Vždycky jsme nebo toho farmáře. What do you want? Your building is complete. Upgrade finished. I'll have it up in no time. Upgrade finished. You're interrupting my calculations. Dobrý, nechal jsem tam místo naštěstí. You're interrupting my calculations. Já nemám moc místa teda, ale tam si nějakou čokoušku. Já jsem stál vepředu proti ostatním. That's good. Jo, no, všichni jsou nasáčkovaní na sebe, pičo. To je vončo. To tak je. Počkej, co? To nějak nevychází, aby mi dal kořeny během 5 sekund dvakrát. Ani to tady není další. A zase silence. To tady je další. A kde, vole? Však jsem dal rybu, ale nevidím. Poč. Ale já nikoho nevidím přes ten. Co? Já dám reveal. On mi dal čtyřikrát už ten stun? What the fuck? Kde seš? No back už. No, koukám. Nikoho nevidím. Cheating? Ty každý červený cheatuje. What? To bude fun. To bude fun hra, já už to cítím. Kolik ne dřeva? To je zarábám lové. Když teď mi někde přistane další vyprcaný hub, tak tu hru líbím. Nedostanu zase hub, už to vidím. You can't read. To máš pravdu. Může rozložit plus homogenizovat prostor ořádní, že? Protože to nejde. No jo. A jestli si myslíš, že si to dokáže představit, tak ti to brát nebudu, to je objektivní pohled pro ta naše věc. Ale třeba ti si tiskne natisne 2D, tak to mluví programátoři asi rozumět více. No jasně, 3D tiskat natisne 2D, ona tiskne, takže tiskne po vrstvách, že jo.
Vytisne jedno vrstvo, pak další, pak další, pak další a vznikne to 3D objekt. Takže ano. Jo. Kupujte to dřevo, hajzlové. Pořádně to kupujte. Moc svítnutej seš. Od 0 k 0. Jo. Kde no vůbec seš? No šli do mě 4 předtím, no, takže jsem si nemohl napít. Aha. Moc nafitěný nejseš, koukám, no. No šli do mě předtím 4, to bylo těžký. Aha. A věřím, no. To asi nevyhraješ tohle hru, mám pocit, no. No, že jsi opravdu na tom vídně, no. Co si jo, debio, tak to je smutný. Tak ti to řeknu. Lice. Ale všechno je možný. A jak chci ti předtím dávali ty arrowvešky? No, já jsem si koupil HP a lifesteal. Ha? Tady nám moc prostoru není tady v tyhle bázi. Vůbec už tam má tyhle věšky, takže tam se vůbec nebudu koukat. Tak tam Armorauru. Nice. Ten ti chce nachytit asi, no. Ne. On to chtěl někam poslat. Já vím, ale vypadl. Jako tam, u něho je to ještě dobrý, že to poslal zpátky, a když jsem hrál Trolás, nebo má, tak on tam je poslal. A vůbec se neposlal zpátky, on tam prostě nechal, aby to šlo tam, tak jsem to prostě zabíjel jenom. Já musel programovat 3D prostor ve 4D, protože jsem musel rozlišovat, co je viditelné a co ne, když jsem v objektu a kdy ne, 4D prostor je jenom, že tvůj vlastní pohled učí denou vesmíru. Uska blíže je větší, protože blíže. Či co? Třeba byste mohli přestat mluvit tak složitě. Co tedy rozhodně si můžeme představit s deformovaným zrcadlem? Fát? Mistr už mi jde dát stuna. Vždycky, jo, tohle, optické reklamy jsou způsobené lidským okem hlavně, no. Jak to vlastně funguje? To. Ten klam. Já jsem to nikdy nepochopil. Kdo optický klam nebo? No. No. Já nevím, ne, že, no to tím okem, že jo, prostě. Oko ti to spojí nějak dohromady. Bych nevěděl, že to je okem. No, že to funguje takhle, že prostě ok. Oko si ty spojí, ale nevím přesně jak. Co nepamatuju. Jaké věšky ty děti dávají damage? Jednou se zahrajou trola a každý má tu auru. Insta. Proběž démony k vol 5 kocaurou. No určitě, však neprobíjí ani tohle, vole. Aha. To je dobře. Týpek to začal brát seriózně, že udělal tohle.
me do it. Your building is complete. Když to hraju já, tak každý má armor auru. Nějaké zvláštní, no. Ne, ale mi to jako fakt sere. A věřím, no. No okej, okay, asi GG. Vědě, jo. Your building is complete. More gold is required. More gold is required. Miko? No. Necháš mi nafidit? Nevím. Přijď a zkus to. Já tě nechám, budem kamarád, lidi. Jo? Jo, jo. Tak to třeba prodej, Magore. Mose Koko něco vidí a mozek to špatně přečte, například dva obrázky vidí, nebo ten dům se zavřený, je otevřený. Jasně no, mozek jako to, ale nevím přesně jak to jako funguje, že proč přesně. To oko špatně přečte. Prostě v oku je ta čočka, že normálně čočkou má. Nevím, jestli to je přímo oké, nebo je to interpretací mozku, to... Ale já jsem si teďka jistý. Já obojím. Dobrý. More lumber is required. More lumber is required. No, predávám ty věšky, tak pocit po farmu. OK, wait. Upgrade. I'll have it up in no time. Jak je tady prostoru? Your building is complete. Už jdu. Já už šetřím na toho nejlepšího toho kolektora. Jo, tady se jedné budou lejde, nice. To je. Ne, asi. Takhle je to správně, huby si. Ale opravuj to. Tf. GG, feeder. Přesně tak. Huby snoob. Ještě nadávaj. A nech si nadávajú. Dobre, vám už by ti stačilo. Jo, dík. Upgrade finish. Finský upgrade. Upgrade finish. Jaká ta verka z tebe vypadne? Vyhodně finský upgrade. Tak to se měj, no. Let me do it. You're interrupting my calculations. More lumber is required. More lumber is required. Wait, there's another další collector. Supreme, final collector supreme. I'll have it up in no time. Upgrade finished. 2 plus 3 times 12. What do you want? Our allies town needs help. Your building is complete. No, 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 not like that. Let me do it. You're interrupting my calculations. You want me to do what? Kolik peněz najednou? I'll have it up in no time. Our allies town needs help. Your building is complete. Your building is complete. Your building is complete. Jaké lovaté. Jako pět, ne kolik, dva, tři, čtyři, tři, pět, šest. Aha, ten důl. No a čo, dáváš to už lepšie, či ještě nie?
No to už jinak bude za tak 6 minut konec. To už za 6 minut zdechnu. Jak je to možný? Uděláte vanču taverku a já jsem v píči. Jo. Jo no. Ale nedělá mi nic no. Pro vanču taverka tě nedělá ani? Ne. Kamo, vanču taverka zabije všechno. Blbče. To bylo hodně dobrý, že vidím, že ta verka nedělá nic. To bys musel být zajímavě feednutý. No, no. Kdo mám 2, 3, 4, 5, 6, 7 dolů. 7 ultipálních dolů. Finálních dolů. Good job. Tak už udělej tu banču taverku a nezdržuj to. Met. Co tam dělám? Do píče. To stihl. Já jsem tu mapu ještě zatím učím, takže... Jo. Tak běda, jsem ho ještě. Vypadl jsem nechtěl dělat tento kolektor. Teď nevím, co mě víc uspává, ta vědecká přednáška v chatu nebo to ovské táboření na streamu. Mně se zdá, že je tam nějaký bind, protože ty čísla nesedí, když blokuješ 99% damage a máš hromadu HP. Počkej, o čem mluvíš? Taky by mě zajímalo. Jak blokuješ 99% damage a máš hromadu HP? To endu, to seru. To je, co? Nebudu čekat 5 minut, ne, když vím, že to nedám. Co jsem sám podfiděnej, no. Tak vole. Když každý rašne armor auru a 4 jsou u sebe, tak to je těžký. Já všichni to stejně naklívnu, ne? Já všichni, jenom 3. Jo? 4. A proč to lívujou? What the fuck? Kokoti. No, dobré, tak už tě můžem lívnout. Ano, teďka už jo.